Tentokrát se v našem cyklu pořadů Příběhy hradů a zámků vydáme na Klatovsko, do podhůří Šumavy na vodní hrad Švihov. Na hrad, který se zapsal do naší paměti třeba díky pohádce Tři oříšky pro Popelku, která zde byla filmována. Švihov je však výjimečným hradem i z mnoha dalších důvodů a své kouzlo má i v mlze a chladu. Mezi českými hrady je jedním z nejmladších. Na přelomu 15. a 16. století jej vybudoval Půta Švihovský z rodu Ritzenberků, který byl tehdy nejvyšším sudím království českého. Velmi obratně se pohyboval na dvoře krále Vladislava II. Jagellonského a nabyl nemalého vlivu i majetku. Hrad Švihov byl komponovaný jako umělý ostrov, kdy vlastně jádro hradu bylo obtékáno prvním z vodních příkopů. To samotné jádro tvořily dva paláce, severní a jižní, na východě kaple a na západě veliká věž. A samozřejmě čtyři malé věžičky, čtyři nárožní bašty. Dále k hradu přináležel vnější okruh opevnění, který obtékal druhý vodní příkop, takže dva napájené úhlavou příkopy chránily celý hrad. V první polovině 17. století se ale nad osudem hradu začala stahovat válečná mračna. Hrady se stavěly jako samozřejmě jako obytná sídla, ale také jako obranná sídla. Tím, že byl hrad postaven na konci 15. na začátku 16. století, už nedokázal tolik využít tyto své funkce. Během 30leté války v 17. století byl snad několikrát, dvakrát až třikrát obléhán švédskými vojsky. Nikdy ale nebyl dobyt. O tom, co bylo důvodem jeho nedobytnosti, zda důmyslný systém vodních příkopů, či jen skutečnost, že Švédům nestál za námahu, se dnes už asi nedozvíme. Skutečností ale je, že po 30leté válce nezbývalo mnoho a hrad by byl na příkaz císaře srovnán se zemí. Císař Ferdinand III. Habsburský, který nastoupil na trůn během války, se rozhodl, že nechá zlikvidovat, nechá zbořit desítky takovýchto pevnostních bodů v celém království. No a jednou z těch pevností, která měla být zbořená, byl právě i Švihov. V té době se rozbořily, nebo spíš zavezly vodní příkopy, které Švihov dosud bránily, a také se zbořila určitá část vnějšího opevnění. Nicméně Černínové, kteří tehdy vlastnili hrad, intervencí zajistili, že se hrad nepoškodil celý. K trvalému obývání už ale nikdy nebyl využit. Doba postoupila, nároky na bydlení se změnily a tak se Černínové přestěhovali do svého pohodlnějšího sídla, do svého zámku v nedalekých Chudenicích, a hrad Švihov od té doby po téměř dalších 250 let sloužil jako hospodářské stavení. Z obou paláců se tak staly sýpky, což ale na druhou stranu přispělo k tomu, že se Švihov jako jeden z mála hradů dochoval do dnešních dnů ve své původní podobě. Paradoxně díky tomu hrad unikl pozdějším renesančním a barokním přestavbám, které by ho nějakým způsobem, nechci říct úplně znehodnotily, ale které by posunuli, změnili tu jeho vizáž. Takže díky tomu, že byl hospodářstvím, tak se nám zachoval v čistém pozdněgotickém slohu, což není třeba úplně běžné u nás. Hrad Švihov tím, že je vodní hrad a ještě navíc takhle čistě pozdně gotický, tak můžeme považovat za jednu z perel jistě v západních Čechách a možná i v celé České republice. Po druhé světové válce připadl Švihov jako součást konfiskovaného černínského majetku do rukou státu a prakticky okamžitě byl umístěn na seznam několika málo památek určených k rekonstrukci a zpřístupnění veřejnosti. Po celou druhou polovinu minulého století tak byl hrad rekonstruován a restaurován a nyní nabízí návštěvníkům dvě prohlídkové trasy. První prohlídková trasa, kterou bereme jako stěžejní, provede návštěvníka všemi reprezentativními prostorami hradu a měla by v něm evokovat život šlechtice na přelomu 15. a 16. století. Druhá trasa, kterou momentálně nazýváme kuchyně, zase zavede návštěvníka do prostor, kde se pohybovalo převážně služebnictvo hradu.
bez kterého by ale samozřejmě jeho chod nemohl být nikdy zajištěn. A závěrem této trasy je Černá kuchyně, podle které má ta trasa také jméno. Nicméně v nejbližší době plánujeme tuto druhou prohlídkovou trasu nějakým způsobem oživit a trošku předělat, abychom zase nabídli návštěvníkům něco nového. Z původního vybavení hradu se však ale mnoho nezachovalo, a tak expozice jsou pouze náznakové. Ani tento nádherný renesanční kazetový strop v tanečním sále s antickými výjevy, který pochází z dílny italských mistrů, není původní. A je dovezený z Dobrovic u Mladé Boleslavy. Tam byl spolu s dalšími třemi stropy instalován na zámku, nicméně tehdejší majitel zámku se rozhodl zřídit si cukrovar a tak část zámku přišla zkrátka na zmar. A tyto stropy byly odinstalovány, rozebrány a dány do skladu v Bělé pod Bezdězem, kde strávili několik desetiletí. Největší z těchto stropů, které byly vyrobeny právě na zakázku tehdejšího majitele Dobrovického zámku, byl ve druhé polovině minulého století instalován právě zde. Na své si tady určitě přijdou i milovníci historických zbraní. Nachází se zde totiž zbrojnice, kde je k vidění pár opravdu zajímavých kousků. Návštěvníci tam mohou vidět meče, jak meč 1,5 ruční, což je v podstatě archeologický nález, tak dva veliké meče obouruční, nad kterými se podivují, jak se s nimi vůbec mohlo zápasit. Dále tam máme několik zbrojí, z nichž pravděpodobně nejzajímavější je zbroj taková parádní, kterou nosili rytíři na nějaké oslavy, na nějaké hostiny. A ta je zajímavá technikou, kterou je zdobená. Ta technika se jmenuje mílo a spočívá v tom, že se nejprve do jednotlivých plátů celé té zbroje vyryje motiv. Ten je dále zalit horkou směsí několika prvků, namátkou stříbry, síry, olova, buraxu, mědi a podobně. A po zasknutí a zatvrdnutí této směsi se dále jednotlivé pláty leští a brousí. Byla to velice nákladná zbroj, nemohl si ji dovolit jen tak někdo a v podstatě byla jakoby takovým drahým oblekem od dnešních třeba nejmodernějších návrhářů, tak tehdy to byla taková zbroj. Snad nejvzácnější dochovanou částí celého komplexu je hradní kaple. Kaple je jeden z nejcennějších kusů, jedna z nejcennějších památek, co máme na hradě, a je to nástěná malba, která znázorňuje svatého Jiřího, který bojuje nebo zabíjí draka. Nicméně, svatý Jiří není úplně Jiří, ale je to Jindřich, syn majitele a stavitele hradu. A ta malba je unikátní tím, že je to jedna z prvních krajinomaleb u nás, tady v okolí. A znázorňuje tedy místní krajinu nejbližší. Pochází z 20. let 16. století a návštěvníci sami vlastně se můžou pokusit identifikovat to, co na té malbě vidí. V kapli najdete ještě jednu zajímavost, k níž se váže jedna pověst. Jedná se o tento výstupek. Údajně jde o část mnicha, který nežil náležitě asketickým životem a tak jej tady půta nechal zazdít. Nicméně mnich už byl tak moc tlustý, že se celý do zdi nevešel a dodnes nám tedy čouhá část jeho těla ze zdi v kapli ven. Kdo podle pověsti odhalí, o jakou část těla se jedná a strčí do ní svůj prst, vyplní se mu přání, které mu v tu chvíli přišlo na mysl. Pokud si i vy chcete nechat splnit svá tajná přání, toužíte se vypravit po stopách Popelky, anebo vás jen zaujal příběh hradu Švihov, pak se sem určitě vypravte. Hrad je otevřen nejen v létě, ale v omezené provozní době i v zimě. Informace najdete na webových stránkách www.hradšvihov.cz.